Takže čau, já jsem Dixty, já vás vítám u dnešního videa, no a právě se tady vracím z lesa z takové menší procházky a co to vidím u mého domu, vypadá to, že vesničan tam něco dělá a něco tam postavil, no tak to se musím okamžitě jít na to podívat, protože tohle vypadá dost zvláštně, vesničane, co to tady děláš? Zdravím tě Dixty, chceš ode mě něco koupit? Ale vždyť jediné, co ty prodáváš, jsou schnilé brambory, nějaké pavoučí oka, a potom tady tyhle ty zhnilé masa. No, tak to asi není úplně to, co bych chtěl kupovat, promiň vesničané, a spíš by mě zajímalo, proč neprodáváš ve svém domě, když bydlíš hnedka tady vedle mě a proč jsi postavil tady tamhle ten stánek přímo tady u mě? No, tak je tady docela dost místa, takže mi to přišlo takové příhodné ho tady postavit. No, to je sice fajn, ale no, víš co, není to úplně jakoby tvoje, je to tady můj pozemek, takže by bylo lepší, kdyby jsi to postavil radši u sebe. No, ale mně to přijde tady vážně skvěle, je to takhle ideální. Jo, jasně. Hele, víš co, tak možná bych si vzal, třeba 400 tady těchhle z těch pavoučích očí. 400? No tak to nemám teďka u sebe, ale můžu zajít domů a můžu tě přinést, tak počkej chvilinku. Jo, to by bylo ideální. Tak jo, vesničan už odešel a já samozřejmě ve skutečnosti nemám úplně zájem o tyhle pavoučí oči, ale chtěl jsem ho jenom odlákat pryč, abych se mohl zbavit tohohle příšerného stánku. Tohle je vážně hrozné, to musím dát okamžitě pryč, nechci to tady mít vůbec. A tak dobrý, snad se nebude úplně zlobit, ale řekl bych, že mám na to právo to tady zrušit, protože přece jenom je to můj dům a moje pravidla, tak jo, ještě tady tyhle item framey, tomu klidně potom vrátím všechny tenhle materiál, ale prostě to tady nechci mít. Dixty, to si se mi děláš snad srandu. Co se děje vesničane, proč jsi tak naštvaný? Ty jsi mi zničil kompletně celý můj stánek, já jsem myslel, že chceš ode mě koupit ty pavoučí oči. No, hele, zničil jsem ti ho, protože jak jsem říkal, tohle je můj dům a nechci, aby se tady prodával něco ve stánku a nic proti vesničane, ale to, co prodáváš, tak to je vážně úplně zbytečné, nevím, co bych s tím dělal, takže tady si to můžeš všechno vzít zpátky. Tohle tě ještě vrátím, Dixty, neboj se, připravím si pro tebe nějaký speciální troll a vytrolím tě. Cože, ty mě budeš trolit, ale proč, když já jsem jenom zrušil stánek, který vůbec mi nepatřil a byl postavený na mojem pozemku, tohle je můj dům a já tady nechci, aby se tady prodával ve stánku, jestli chceš, klidně si můžeš ve svém domě udělat stánek. No teďka už se z toho nevymluvíš, prostě si mi to zničil a ještě si mě poslal pro nějaké pavoučí oči a přesvědčil si mě, že je chceš koupit, takže já teďka se seberu a jdu připravit nějakou speciální past na tebe nebo nějaký troll, tak jo, zatím se měj. No dobře vesničane, tak asi se měj taky ty jo. Tak jo, vesničan už odešel, ale mluvil něco o tom, že mě za tohle vytrolí, ale proč, já to nechápu, když přece já jsem mu jenom zničil stánek, který stál přímo tady a tohle je můj dům a prostě jsem ho tady nechtěl, no nicméně vypadá to, že mu tohle budu muset taky nějakým způsobem vrátit za to, že si takhle postavil tady na mém místě, respektive přímo u mě doma, svůj stánek a ještě byl takhle naštvaný, tak mě napadlo, že bych si z něho trošičku vystřelil a nějak mu upravil taky jeho dům, tyjo. To by nemusel být úplně špatný nápad a navíc on bude teďka nějakou dobu nejspíš pryč, takže budu mít snad čas a můžu to nějak připravit, takže já si určitě udělám takhle diamantové nástroje, protože budu tam potřebovat upravit pár věcí a už to mám nejspíš vymyšlené. Tady tenhle centro bude vážně stát za to, takže takhle. No a to bude víceméně všechno, co teďka zatím potřebuju a napadlo mě, že celý tady tamhle jeho dům obrátím vzhůru nohama. Ano, slyšíte správně, celý tenhle dům budu muset rozbít a potom ho postavit znova úplně vzhůru nohama. Tak jo, takže já se na to rovnou vrhnu, vypadá to, že tady má truhlu, proč tady nemá nic v té truhle, on se asi všechno sebou vzal, nebo fakt nevím, co se stalo. Každopádně má tady ještě postel a crafting table, potom tady má něco na sezení, no tak tomu rovnou takhle zrušíme a samozřejmě mu to budeme potom muset dát na střechu. Jo, jsem celkem zvědavý na jeho reakci, protože tohle je docela dost zajímavé a celkem šílené bych řekl, takže já se na to rovnou vrhnu, musím začít takhle stěnama a postupně mu to tady rozeberu takhle, doufám, že nikdo z vesničanů mu to nepůjde napráskat předčasně, protože celkem doufám, že se tohle povede upřímně, mohla by to být docela sranda, takže tady takhle odtěžím ten cobblestone, no a tohle zabere asi nějakou chvilku bych tak řekl. Tak jo, kompletně jsem zničil tady tenhle dům a teďka je na řadě ta nejzábavnější část toho všeho a to je postavit mu kompletně celý tenhle dům úplně naopak. Takže já bych začal rovnou
rovnou takhle od střechy, že jo, protože stavíme to naopak, takže musíme začít takhle střechou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jo, přesně takhle to má být dlouhé a to samé budu muset postavit takhle na druhé straně, takhle začíná ta střecha. No, teďka si tady musím vzít nějaké cobblestony, protože tady jsou taky potřeba na tu střechu, takhle. No a rovnou tady dáme další řadu tady těchto schodů a už začínáme s touhle stavbou. Takhle bude pokračovat samozřejmě ta střecha. Tak uděláme to stejné takhle z druhé strany, ups, tady jsem to dal trošičku špatně, nevadí, hnedka to napravíme, tak já jdu takhle nahoru, dám tady zase takovouhle vrstvu cobblestoneů na to, no a musíme takhle dodělat tuhle střechu, snad se teďka nevrátí, doufám, že bude ještě nějakou dobu pryč, protože to bude chvilku trvat, než se mi povede to kompletně předělat, ale myslím si, že to bude rozhodně stát za to, takže takhle, dobrý, no a potom musím ještě jednu takhle vrstvu téhle střechy udělat. No a už bude střecha hotová, pak už zbývá ještě další části toho domu dostavět, no ale už se pomalinku to začíná rýsovat, bych řekl. Nicméně já se tady natěžím nějaké provizorní takhle bloky, abych to mohl použít jako lešení nebo něco takového, že jo? Takže takhle, tady mám nějakou hlínu, tak dobrý, a já se tam rovnou takhle vystavím a teďka samozřejmě musíme udělat tu poslední část téhle střechy, jak jsem říkal. Tak jo, střecha je hotová a už teď to začíná vypadat docela vtipně, bych řekl, tak jo. Každopádně já se vystavím takhle nahoru a teďka tady musíme začít stavět takovéhle sloupy, takže 1, 2, 3, 4, 5, tak jo. To samé takhle na druhé straně a musím to samozřejmě dát do všech rohů takhle, takže takhle. Máme dva tyhle sloupy, teďka ještě tady tenhle roh, 1, 2, 3, 4, 5 a 1, 2, 3, 4, 5, tak super. Akorát nám to takhle vyšlo, tyjo. Teďka si musím vzít tady tyhle ty plenky a pořádně si to tady takhle rozvrhnout. Doufám, že si tyjo správně pamatuju, jak to tady všechno má být. Každopádně tady určitě bych dal tu podlahu, že jo. Protože samozřejmě to zhůru nohama, takže tady je podlaha a já teďka vlastně stojím na stropě, což je docela zajímavé. No a všechny ty věci, včetně truhel, včetně postele a včetně craftingu mu budu dávat samozřejmě tady na strop, takže se na to docela těším a hlavně se těším na jeho reakci, až tohle uvidí, tak jo, já tady takhle udělám tenhle ten strop, nebo respektive podlahu, tak jo, ještě tady musím udělat takhle jednu vrstvu, no a už pomalinku to začíná vypadat jako dům, bych řekl, sice takový dost zvláštní dům, ale přece jenom. Tak jo, takže teďka nás čeká ta část, kdy tady uděláme ty okna a tak dále, že jo. Takže jak on tu měl ty okna, řekl bych, že to bylo nějak takhle asi, jo, nejspíš to mám dobře, jo, takhle ty dvě malé, no a tady je zase to jedno velké, takhle. Dveře měl vlastně tady na téhle straně, to znamená, že takhle nějak určitě měl to okno, bych řekl, jo, asi to mám nejspíš dobře, ty jo, no a tady samozřejmě potom budou takhle dveře, jo, na to se docela těším, no a tady dám tyhle okna, takže okna bohužel dám u sebe, takže moment a já si skočím pro nějaké sklo a budu hnedka zpátky. Tak jo, vzal jsem si sebou tohle sklo a samozřejmě jsem taky vzal i tyhle z ty knihovny, protože se mi trošičku rozbil, ups, takže to musím napravit a vzal jsem si je znova, takže uděláme tady tohle největší okno, tady uděláme to středně velké okno a tady dáme ty nejmenší okna, tady samozřejmě na druhé straně taky, no a potom tady přijdou ty dveře ještě, no ale to rozhodně není všechno, protože teďka já tady musím dát ještě takhle ty plenky, tak dobrý. No a teďka tady, jak to bylo dále, jo, řekl bych, že tady měl tyhle knihovny teďkoms, ups, já jsem to trošičku špatně, tady nevadí, no nicméně, jak to tady nějakým způsobem pokračuje, podle mě tady má být nějaká ta sedačka nejspíš takhle, jo, měl bych to mít teoreticky dobře. A teďka, jak on to tady má, asi nějak takhle bych řekl, jo, to začíná vypadat docela dobře, tady měl crafting table, tady měl tu postel, že jo, takže jak já tady dám postel, asi nějak takhle, jo, vypadá to docela dobře, jo, jsem vážně zvědavý na jeho reakci, protože tohle vypadá docela dost divně, jak je ta postel takhle prostě na stropě, ještě nikde jsem nic takového neviděl, a potom tady dám
tuhle z tu truhlu. No a teďka už zbývá tady dát ještě tyhle z ty dveře, takže kde mám dveře? Jo, tady mám dveře a jdu je tady tak dát a vypadá to vážně zvláštně. A doufám, že jsem na nic nezapomněl, ale mělo by to být asi všechno, bych tak řekl. No každopádně, ještě ty stolečky nejsou úplně dodělané, protože samozřejmě nemůžu dát tyhle z ty pressure platey z hůru nohama, takže mi napadlo, že bych tam mohl donést sleby. Tak jo, takže ještě jsem se tady vrátil a je to teďka konečně kompletní, bych řekl. A jo, má tady takhle svůj dům, akorát že úplně z hůru nohama. Takže teďka už se může klidně vrátit, protože jsem celkem zvědavý na jeho reakci. Tak co na to říkáš, vesničané? Já si myslím, že celkem dobré, ne? Tixty, co si to pro boha udělal s mým domem? Já nemám teďka kde bydlet, to mám jako bydlet v tomhle. No, však je to úplně v pořádku dům, co ti na něm nepřijde v pořádku. No, sice je trošičku naopak, ale jsem si celkem jistý, že se tam bude dát bydlet, neboj se, klidně ti to můžu ukázat i vevnitř. Tak jo, a takhle krásně vypadá tenhle vnitřek, co na to říkáš? Tak si to mám jako spát na stropě, nebo jak si to zamýšlel pro boha, proč si tohle vůbec udělal? No, měl to být takový menší vtípek, tak ty jsi mi taky postavil tu svoji zvláštní prodejnu těch divných věcí u mě doma, tak jsem si řekl, že si s tebe trošičku vystřelím a trošičku ti obrátím tenhle ten dům z hůru nohama. Ach jo, Dixty, to mám tady bydlet v tomhle, no to je hrůza. No, není to tak strašné, řekl bych, že celkem v pohodě, sice budeš si muset asi tady sedat z hůru nohama, no jinak je to celkem v pohodě, bych řekl, aspoň máš blíže tady tyhle z ty knížky, takže nějaké plusy to přece jenom bude mít. Tak jo, nicméně vypadá to, že vesničan byl vážně hodně překvapený a tohle v žádném případě nečekal. Teďka se asi zabydluje tam u sebe doma, jo, já si myslím, že teďka je ten jeho dům o dost hezčí, než byl předtím. Schválně můžete napsat do komentářů, jestli se vám více líbil předtím, nebo teďka. Já bych řekl, že je teďka mnohem, ale mnohem lepší, jo. Vážně se mi to povedlo. Tak jo, každopádně tohle už by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte se nechat odběr, like a zvoneček, pokud ještě nemáte. No a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Zatím čau.